Je nutné říkat si, dávejte si pozor na každý odkaz, na který kliknete a které zprávy tam najdete. S tím totiž souvisí moje téma, o které bych vám chtěla něco říci, a tím tématem jsou řetězové e-maily. Já jsem novinářka, takže dost si čtu, co se děje kolem mě, a na téma řetězových mailů už narážím léta. Jo, vždycky i mezi přáteli jsme si často říkali takové ty věty, no jo, to zase babička, víte, s čím zase přišla. A mě tchyně zase poslala, že tohle je 100% škodlivá potravina a tak dále. Takže my jsme to brali jako něco, co tady je, ale vlastně trošku bych i řekla, jsme k tomu přistupovali s despektem, protože vlastně nic se neděje a co si přečte babička, není důležité, ale ono to strašně důležité je. A před rokem máme za sebou prezidentské volby a před rokem mi kolegyně novinářka, bývalá novinářka říkala, no moje tchyně už je úplně nešťastná a pohádala se s několika svými kamarádkami kvůli řetězovým e-mailům, které jí zaplavují e-mailovou schránku. A faktem je, že těch mailů, které jsou politicky laděné, je v těch řetězových e-mailech velké množství. Já jsem si tady ještě udělala jednu poznámku. Zprávy o politice seniori posílají 6x častěji než mladší generace. Politika vás zajímá, je to skvělé, ale bohužel s tím souvisí i to, že často člověk klikne a pošle něco, co není pravda. A ono se to vždycky objeví v těch politicky žhavých momentech, třeba před volbami, nebo když padá vláda. Třeba mně přišlo až legrační, že jak aktuální dokážou řetězové e-maily být, když redakce Seznam.cz loni na podzim zveřejnila svou reportáž, dělalý právě duo Slonková Kubík, o synu premiéra Babiše, který tedy žije ve Švýcarsku, tak to byly řetězové maily, které velmi rychle zareagovaly na tu aféru premiéra a okamžitě v těch řetězových mailech začaly chodit informace, že to je spiknutí Západu proti premiéru Babišovi. Jo, tahle celá reportáž. To nás vlastně zaujalo, protože my víme, že tyhle řetězové maily chodí pořád dokola, ale že takhle rychle dokázali se etablovat jako i zareagovat na aktuální, tak to jsme nečekali. Jak jsem říkala, ta témata bývají politická, velmi často bývají zaměřená proti Evropské unii, což je něco, co je u nás neblahým trendem, protože domnívám se, že členství v evropských strukturách je to, co když je zpochybňováno, tak je zpochybňováno lidmi, jichž pokud jim položíte otázku, jaký mají plán B, tak ten plán B zjistíte, že nemají. Jo? Ale teď když jsem jela sem na konferenci, tak jsem ráno slyšela výsledky aktuálního průzkumu, že víc než 60% Čechů je spokojeno se členstvím v EU, respektive považuje členství v EU za přínosné. To je dobré číslo, protože 2 roky zpátky vyšel jiný průzkum, ve kterém spokojenost s členstvím v EU bylo 34% Čechů. A přičítám to i některým konkrétním politikům, kteří si to zpochybňování členství EU berou jako svou mantru nebo jako silné téma a samozřejmě jejich hlasy ve společnosti silně slyšet. No, ale abych se vrátila k té prezidentské volbě. Když skončila prezidentská volba a vyhrál kandidát Miloš Zeman, tak jsme právě mluvili se seniorkou, která se stěžovala na to, že se pohádala i s těmi kamarádkami, protože už nemohla dokola číst e-maily o tom, že Jiří Drahoš je homosexuální pedofil navrhovaný STB. A podívali jsme se na to a zjistili jsme, že skutečně, zejména mezi prvním a druhým kolem, narostl počet e-mailů, které útočily právě na jednoho z těch dvou kandidátů. Abychom byli fair, tak na oba dva kandidáty se toho při prezidentské kampani vylilo hodně. Prostě předvolební boj není souboj bílých rukaviček a ty kampaně nejsou čisté, ani z principu bohužel být nemůžou. Ale je fakt na druhou stranu, pokud ten veřejný prostor zamoříte lží, tak a ta lež může ovlivnit i rozhodnutí lidí, tak je to něco, co je nebezpečné. Dodnes neznáme data o tom, jak tyto řetězové maily, které chodily starší generaci, dokážou ovlivnit nějakou volbu, protože neexistují data, která by uměla jakoby říci, jak různé generace, jaké volily kandidáty. Faktem je, že
Před druhým kolem se Miloši Zemanovi, dnešnímu prezidentovi, podařilo mobilizovat i část lidí, kteří obvykle volit nechodí a šli volit hlavně, šli volit i regiony, i lidé z regionu, které můžeme označit jako chudší. Čili tam se objevil zajímavý fenomén, kdy zejména předvolební debata v televizi Prima zvedla ze židle řadu voličů a oni šli volit v druhém kole. Ale nelze říci s jistotou, že tu prezidentskou volbu mohly ovlivnit například živé informace rozesílené e-maily. Já se zeptám, někomu z vás přišel někdy e-mail, který bychom mohli označit jako řetězový a byl takhle naléhavý, politicky laděný, zvedli byste ruku? To znamená, řekla bych, že 3/4 říkají, že ano. My po té reportáži, kterou jsme, my jsme o tom odvysílali loni po té prezidentské volbě, dvě reportáže, a mě vlastně poté psala řada mých vrstevníků, kteří psali to samé. Babička, děda mají své e-maily a nechtějí si to nechat vymluvit a nechtějí se vlastně s námi o tom ani bavit. Prostě, co je psáno, to je v tom e-mailu pro ně dáno. On ten řetězový mail je totiž strašně jako šikovná zbraň nebo šikovný nástroj. On funguje na principu důvěrnosti, protože přece moje kamarádka Maruška by mi nic špatného neposlala. To je hrozně vymakaná věc, která funguje. Jo. A domnívám se, že lidé, kteří nevyrostli v digitálním věku, tak mají prostě víc svázané ruce zorientovat se v tom, co může být pravda, co ne. Protože my e-mail používáme třeba na to, abychom si poslali fotky, vnoučat, abychom se spojili třeba přes Skype, abychom byli v kontaktu s rodinou. A do toho, do té rodiny počítáme i své přátele, nám chodí tyhle zprávy a je to těžké. Ono třeba velmi často chodí i informace, které nejsou vyloženě lživé, něco na nich je, jo, je to tak jako z poloviny, ale jsou přibarvené tak, aby zafungovaly. Já si vybavuji před tím rokem, třeba v řetězovém e-mailu koloval údajný citát Václava Havla, který, myslím, že v roce 98 mluvil o tom, že by se prezidentem neměl stát nějaký nudný profesor egyptologie, což ten výrok vlastně v tom předvolebním klání byl aplikován právě na kandidáta Drahoše. Protože on ten výrok řekl jinak, ale byl podobný tomu, který koloval před tím rokem. Problém vlastně nastává až v momentu, když zjistíte, že ten Havel ho myslel v úplně jiném kontextu, kdy ho vyřekl v době velmi dvou silných vlivných stran, to byly ODS a ČSSD, a on tím měl na mysli, že tyhle jedna z těch dvou stran si nominují nějakého svého slabého hráče do čela země. Což je to jakoby náročné potom ještě, jak to rozlišit, oddělit tu pravdu od té lži, když úplně vymyšlené to není, třeba jenom polovina, ale ta druhá polovina, ta lživá, ta je bohužel ta, která je vlastně důležitější, protože už manipuluje. Já jsem si ještě našla nějaká čísla, on existuje výzkum, rok starý, který provedla Univerzita Palackého, jmenuje se Starci na netu, to mě docela pobavilo. A z toho výzkumu on mapoval skoro 1100 lidí od 35 let výše, takže v ní dokázal vlastně i určit, jak se na internetu chová starší generace. Ale mapoval jen uživatele, kteří na internetu jsou. Takže z tohohle já jsem nedokázala třeba vyčíst, kolik z vás internet používá, protože třeba mý rodiče ne vůbec a zároveň tedy jejich život jim nepřipadá nějak ochuzený, ale to je jiná věc. No a já jsem se z toho průzkumu, který tady ta Univerzita Palackého zveřejnila loni, vyčetla, že nejaktivnějšími šířiteli hoaxů, to znamená těch vymyšlených nebo polovymyšlených zpráv, jsou lidé nad 65 let. V generaci 55 a 64 je to 35% lidí a v generaci nad 65 let je to 47% lidí. Skoro polovina připustila, že někdy poslala nějaký takovýhle hoax, což je docela vysoké číslo. Jo. A nejčastěji, už jsem mluvila o tom, že to jsou maily politicky laděné, tak nejčastěji jsou to maily varující před nebezpečím, což v těch posledních letech byly témata jako migrace a islám. A folklorem, evergreenem je Evropská unie, to je ještě třetí téma, které často koluje.
Ještě jsem si poznamenala, že zprávy o politice, tedy seniori, posílají 6x častěji než mladší generace. Co mě ještě zaujalo, že generace 55+, řekněme, tak internet nejčastěji používá kvůli zpravodajství, vyhledává si informace a používá ten e-mail. A pak jsem si ještě dohledávala, jaké věci nejčastěji posíláte přes e-mail. Na prvním místě jsou to rady, vtipy a doporučení, na druhém místě krásná videa a fotky, no a na třetím místě právě ta varování před nebezpečími. No a my, když jsme před tím rokem natáčeli reportáž, která se jmenovala Pošle to dál, tak jsme vlastně natáčeli s jednou seniorkou, bývalou laborantkou Marie, která se vlastně kvůli těm řetězovým e-mailům pohádala i se svojí kamarádkou, a v tom e-mailu bylo uvedeno jméno toho autora. Ten pán se podepsal pod tu zprávu, která varovala před islamizací Česka v tom smyslu, že školky zaplavují homosexuálové a pedofilové. Prostě jedna katastrofa za druhou se valila na nás z těchto e-mailů. Ten autor se jmenuje pan Oldřich Lukáš a kolega Honza Novák, který byl autorem té reportáže, tak pana Lukáše přesvědčil na rozhovor a natočil s ním rozhovor. A já jsem si připravila 4 ukázky, které jsem si stříhla a které bych vám pustila pro vaši představu, jak vlastně se obhajuje člověk, který přes e-mail rozešle vymyšlenou zprávu. Tady pan Lukáš jenom vysvětloval, kým vlastně je, začíná, pokud byste to nechytili, začíná tím, že teď je v důchodu a pak líčí, co dělal předtím. V důchodu. Já jsem ekonom, ekolog, pedagog, hodně dělám také do etikologie a řady dalších odvětví, hodně do dopravy, já jsem toho dělal. Mě tohle dost znejistilo u pana Lukáše, že uváděla hodně svých profesí. Například etikologa jsem nedohledala, co vůbec znamená. To je asi někdo, kdo se věnuje etice, těžko říci. Ale od ekonomie přes ekologii až do dopravy, no, to tak naznačuje, jak asi věrohodné jsou informace, které šíří. Teď vám pustím video, jak pan Lukáš tedy vysvětluje vlastně e-maily, které rozesílal řetězově dalším lidem. Proto je školským zvolen pedofilů, homosexuálů a parazitních neziskovek. Volte Drahošena se ptá na tu souvislost. Je nějaká souvislost s panem Drahošem k pedofilům, homosexuálům a parazitních? Dobře, řeknu vám to jinak, já jsem to říkal taky. Když něčemu otevřete dveře a nebráníte tu, tak to podporujete. To je můj názor, možná špatný. Tak mi teda popište nějaké školství, které je plný pedofilů, homosexuálů. Už vám dneska vám můžu jmenovat mateřské školy. Pedofilové a homosexuálové. Počkejte. Můžu vám jmenovat mateřské školy, ve kterých se dělou věci, že když jsme se o tom dozvěděli, tak nám stávali zase hruzu na hlavě. Můžeme mluvit o středním školství, o základním školství. Můžu vám ukázat učebnice. Já je teda... Tak vám mám ukázat... Tak mi řekněte. Která školka je plná pedofilů, homosexuálů? Budu jí jmenovat, tak oni zjistí, o který paní učitelky to máme. Já jsem jí slyšel, že jí jmenovat nebudu. Takže to jsme se nedozvěděli, já teda čekajte ještě. Tak, ještě vám pustím. Použiteli o nepředstavitelné kriminalitě nejhorších úchylek a psychopatech celé Afriky po zkušení imámů o zákonech šaria, u jejich rouškou budu znásilňovat vaše dcery a popravovat bez soudu Volte Drahoš. Já jsem jim napsal, že to bude páchat Drahoš přímo. Dokonce tomu článku mám pocit, že je napsáno něco takového, že on obvinuje, že on by to aktivně provádělo. Něco takového tam je. A ten princip je stejný. Ve chvíli, kdy se pustím masově takzvané imigranty, o kterých mimo jiné premiér z Konga říkal, že se za ně stydí, že to je nejhorší odpad, co se vysílají, tak se to bude dít to, co předvedli, že umí v té západní Evropě. Tak a
ještě jedno video. A tam se kolega Honza Novák ptal pana Lukáše, z jakých zdrojů čerpá. Tak máte, kdyby vaše zdroje jsou teda vaši přátelé, nebo kdo to je teda? Já se přiznám, že 90%, no přeháním 80% z ní neznám. Já mám, já dostávám informace od pět pásmů, řádově 5000 různých zdrojů. Celého světa. Hodně ze základní Evropy, ale dostávám je ze Slovenska, z jižní Evropy a tak dále. Ale tohle je tak složitá agenda, že já nemám v podstatě jiný možnost. Samozřejmě upřednostňuji videa, ty se podělají nejdůř. Ale jestliže dostanete od nějaké události informace z různých stran, od různých autorů, různě popsané, v nejlepším případě i různě natočené, tak už si říkáte, hele, ono to asi bude pravda. A to je to, čemu já říkám zdroje. To je všechno.